Ahoj, já se jmenuji Tomáš Kučerovský a pracoval jsem v Altaru jako concept artist a hlavní grafik asi po dobu 7 let. Byl jsem tam úplně od začátku a dostal jsem se k tomu docela obskurním způsobem, kdy v Brně fungovala taková skupinka přátel v podstatě, která měla název Společnost přátel díla J.R.R. Tolkiena. A já jsem se tam jednou přišel podívat na nějakou akci, to byla nějaká snad šermovačka nebo nějaká takováhle akce. Od té doby jsem tam chodil, vždycky se scházel jednou týdně v prostorách nějakého, kde předtím se scházel nějaký sci-fi klub. A postupem času už se z toho stala spíš jako skupinka kamarádů, než by to byla nějaká taková jako oficiální společnost. Založil to tehdy Karel Makovský. A tam jsem se setkal právě s Vláďou Chvátilem, s Radimem Křivánkem, s Rumunem, kteří tehdy studovali a docela dost je zajímaly hry. A tohle se postupně přetransformovalo na brněnský herní klub, což pořád byla stejná skupinka kamarádů a scházeli jsme se vždycky u někoho v bytě a hráli se hry. No a jednou za mnou přišel Vláďa Chvátil, že Altar, který do té doby vydával Dračí doupě a ještě nějaký jako pár deskových her, v podstatě vláďových. Takže Altar bude zakládat v Brně pobočku a budou dělat počítačové hry, jestli bych se k ním nechtěl připojit. Já v té době už jsem kreslil pár let pro fanziny dračákovský, což bylo tehdy období někdy v půlce těch 90., když vycházely hromady prostě amatérských papírových fanzinů. Já asi do 3 nebo do 4 z nich jsem dělal obrázky a myslím si, že v té době už jsem měl za sebou i ilustrace pro Dračí doupě přímo pro příručku, pro experty, což mi právě na základě těch starších obrázků oslovil Martin Klíma, jestli nechci ilustrovat Dračí doupě. A kreslil jsem několik her pro Vláďu Chvátila, z nichž vyšla, myslím si, jenom Arena, kterou taky vydal Altar, což byla kartičková taková desková hra. A vím, že byly i hry jako Chron Agenti nebo Hexion, což dělal právě Vláďa s Rumunem, který nikdy se nedostali dál než do nějakého prototypu. A právě na základě tohohle mě Vláďa oslovil, jestli nechci s nima dělat počítačové hry. A to bylo si myslím v roce 95-96, tak nějak. A to si docela živě pamatuju, že za mnou s tímhle přišel a já jsem říkal, jako dobře, bylo by to jako fajn, ale já v podstatě neumím zapnout počítač. A Vláďa říkal, haha, dobrý, to je v pohodě. Já jsem říkal, ne, já to myslím vážně, já neumím zapnout počítač, protože v roce 95 jako málo kdo vlastnil počítač a já v té době opravdu všechny věci jsem kreslil ručně a vůbec jsem jako na to neuměl ani sáhnout. A Vláďa říkal, to je v pohodě, to se naučíš jako za pochodu. A takhle vlastně vznikl Altar Interactive, kdy za začátku jsme tam byli 4. Vláďa Chvátil, Radim Křivánek, alias Rumun, já a David Spáčil, alias Havran, s kterým jsem se už předtím setkal právě na té deskové hře Arena. Ten přijel z Olomouce, nebo teda z Chomoutova, což je taková vesnička u Olomouce. A sídlili jsme tady v Brně na Kraví hoře v podstatě v suterénní místnosti jedné vily u paní Svobodové. A to byly ty úplně začátky Altaru, to byl taková ta heroická doba. Tak, jak si opravdu každý představuje, že vznikají firmy, které dělají počítačové hry, že jsme prostě byli 4 kluci, co ještě v podstatě studovali, kromě Davida. Sídlili jsme v té sklepní místnosti, nebo suterénní místnosti. Vedle byla malá kuchyňka, David Spáčil tam bydlel. Ten bydlel v té místnosti, kde jsme pracovali, že měl uprostřed madrace, kde spal. Byl tam záchod a nebyla tam koupelna, co si pamatuju. A patřila paní Svobodové, která nám říkala jako chlapci, v zimě je potřeba akorát topit ve štrugláku. Štruglák byla strašlivá litinová obluda, která stála vedle ve sklepě, kde se topilo dřevem a ta prostě jako vytápila celý ten dům. A to vždycky jsme jako museli prostě v zimě chodit přikládat do štrugláku. Tam vznikly Fish Fillets, nebo X-Fillets, nebo jako já dodnes pořádně nevím, který ten název je oficiální, protože to se průběžně měnilo.
A to jsme opravdu dělali ve 4 lidech, kdy Vládě a Rumuní byli programátoři a vlastně designéři a já s Davidem jsme kreslili obrázky. A tehdy opravdu já jsem to kreslil ručně, všechny ty věci, skenovalo se to. A já jsem měl dokonce, myslím si, od Davida napsaný na papírku postup, co musím ve Photoshopu udělat, abych ten kreslený obrázek převedl do něčeho, co by bylo použitý ve hře. Což je jako z dnešního pohledu úplně absurdní, že objekty, které byly, měly prostě několik pixelů, se kreslily ručně na papír, asi jako 10x větší než normálně, pak se to prostě všechno zmenšovalo. To byl si myslím si rok 96, tak nějak. Nevím, jestli se rybičky dělaly rok, nebo rok a půl, nebo tak nějak, ale to byla vlastně ta úplně nejheroičtější doba, kdy jsme vlastně celý týden byli zavření. Já jsem ještě dodělával školu v té době, nebo bakalářku, mám pocit. A jednou za týden přijel buď Martin Klíma nebo Petr Němec z Prahy, kteří nás přijeli zkontrolovat. A vím, že v té době se to ještě prolínalo trošku s tím papírovým altarem, který dělal Dračí doupě a vydával vlastně ty papírové věci. Protože si vzpomínám, že zároveň jsem třeba kreslil ilustrace pro Norika, což byl gamebook Vládi Chvátila. To vzniklo paralelně s těma rybičkama na stejném místě. No a to byly teda vlastně ty úplný začátky altaru v těch 4 lidech. Rybičky byla vlastně logická hra. Byla tam dokonce i nějaká soutěž pro ty, kdo to první dohrají. A já jsem se nikdy nedostal nějak moc daleko v té hře. A myslím si, že to nebylo úplně triviální to dohrát a někdo, myslím si, vyhrál potom jako po nějaké době. Myslím si, že to byl počítač jako cena nebo tak nějak. No, rybičky byla strašně zábavná práce, kdy se prostě sedělo a vymýšleli se objekty do těch jednotlivých místností. Že jsme vždycky dostali zadání, tohle je tematicky prostě potopené město a je potřeba udělat objekt na 4x4 čtverečky, 1x3 čtverečky a takový vlastně jakoby tetrisový kostičky a do těch jsme si prostě s Davidem vymýšleli a pasovali jako tematicky obrázky, které by seděly k těm jednotlivým tématům těch místností. Rybičky měly dubbing a ono to trošku bylo myšlený jako parodie X-Files, tak jako velmi zlehka. Takže já, když jsem kreslil a designoval ty podoby těch dvou rybiček, tak jsem se snažil je aspoň malinko připodobnit Mádrovi a Skaliové, aby vypadali jako trošku jenom jako taková nápověď. A původní myšlenka byla, že je budou dabovat ti stejní herci, kteří mluvili ten seriál. Ale myslím si, že z finančních důvodů z toho sešlo, že tehdy vlastně oni, že jsme je oslovili opravdu, ale oni měli nějaké požadavky, které nebyly úplně podle představ altaru. Takže nakonec se to nadabovali jako jiní herci. Myslím si, že všechny ty obrázky, které jsou jako ručně kreslené, tak to už dávno jako neexistuje, že to tehdy si myslím, že jsme vyhazovali rovnou, že se to nikde moc nearchivovalo. Potom bylo velmi krátký období, kdy se přemýšlelo, co se bude dělat. A vím, že tehdy bylo několik věcí ve hře, které už si moc nepamatuju, ale byly to spíš nápady, které jsme tak jako nahazovali. A jednu dobu jsme uvažovali o tom, že by se dělala adventura, která by byla animovaná způsobem, jako jsou dělaný ploškový filmy Karla Zemana třeba. Vlastně, ale tehdy se to nedostalo do žádné další fáze, ani jakoby, kdyby se o tom začalo uvažovat nějak jako vážněji. Jo? Spíš to byly nápady, které jsme nahazovali. A přišlo nám to ne úplně životaschopný. A roky potom, když se objevila Amanita se Samorostem, tak tehdy jsem si říkal, aha, funguje to. Jakože něco takového jsme měli na mysli tehdy, ale jako nebyli jsme schopni jako to dotáhnout nějak dál. No a potom se začalo dělat OVčko, Original War. Original War, vlastně začátek Original War se kryje s prvním stěhováním altaru, kdy ze suterénní místnosti jsme se přestěhovali ve stejné vile do bytu v druhém patře. Nad paní Svobodovou, nad majitelkou. Měli jsme tentokrát celý byt pronajatý a přišli do altaru další lidi, takže vzniklo něco jako tým regulérní. Myslím si, že první tam přišel Martin Horák, zvaný Budul, a David Zapletal, což byli první dva lidi. A pak jako samozřejmě přišli další Finder, jako grafik a programátoři. A
a začalo vznikat ovéčko. Ovéčko byla strategie. Pokud vím, tak to bylo lehce inspirované knížkou. A teď si nespomenu, jak se jmenovala. Wolfgang Ješke, jestli se jmenuje ten autor. A ten název nevím, ale bylo to vlastně o cestách do minulosti a o těžení nerostu a tak dál. Byla to Stifárna. No a ovečko vlastně začalo vznikat už vlastně v podstatě v týmu lidí. Poprvé jsem měl pocit, že jsme byli rozděleni na grafiky a programátory, že najednou to byly jako dvě skupinky. A já jsem tam fungoval jako hlavní koncept artist a jako hlavní grafik. Což bylo vtipný, protože ani tehdy jsem v podstatě neuměl s počítačem nic moc dělat jinýho než úprava obrázku ve Photoshopu. A myslím si, že to bylo trošku i na škodu tomu projektu, protože jsem opravdu neovládal technické záležitosti. Neuměl jsem dělat v Maxku, nedokázal jsem moc jakoby korigovat ty modeláře, co dělali prostě modely a tak dál. Opravdu jsem fungoval spíš jako nějaký takový ideový koncept artist, který určuje směr, jakým způsobem ty věci budou vypadat a kecá lidem do toho, že jako tady tohle vypadá jinak, než jsem ti nakreslil a musíš to předělat. A tohle vzniklo jako promo obrázek k Original War, který se pak objevil jenom v nějakých reklamních materiálech a je to taková vyloženě přiznaná variace na Zdeňka Buriana. Tohle je klasický olej na desce. Když jsem opravdu jako se snažil napodobit Buriana, co nejvíc to šlo, akorát samozřejmě vymyslet si tam brýle a čepičku. Burian to umí líp, jsem zjistil. Trošku, malinko. Já jsem měl na starosti design těch věcí. V ovečku jsou tři frakce. Američani, Rusové a Arabové, což nejsou tak úplně Arabové jako žoldáci. A já jsem vlastně vymýšlel design těch jednotlivých frakcí, tak aby samozřejmě byly na první pohled odlišitelný a zároveň, aby tak jako v těch strategiích tahových tehdy musí být vidět třeba, když máte, já nevím, budovu, prostě sklad, tak sklad musí být samozřejmě rozeznatelný u všech těch tří frakcí, že tento typ budovy je sklad americký, tento je ruský, tento je arabský. A vymýšleli jsme design těch tří frakcí v závislosti na tom příběhu. Tam jde o to, že jako oni se dostávají do minulosti, kde těží siberit, dostávají se tam strojem času. Konkrétně jako Američani měli ty budovy takový high-tech, šedostříbrný, takový vlastně. Ta idea byla jako, co by udělala NASA, kdyby měla vyslat expedici do minulosti. Takže všechno to bylo vymýšlené, aby to vypadalo jako, že jsou to takové jako lehké konstrukce, kompozitní nebo membránový nebo nafukovací, že se dají jako složit a rozložit. Jo, velice takový prostě high-tech. I jako design potom těch postaviček byl tady v tomhletom duchu. Rusové byli designovaní jako armáda. A podle toho příběhu, kde se jedná o cesty časem, tak ti Rusové přicházejí do minulosti vlastně z paralelní současnosti, jako jediní. Jo, že tam jako v té minulosti proběhlo něco, co odklonilo ten čas a to se vyvíjí jinak, takže ti Rusové vlastně vypadali nejvíc tak jako podivně futuristicky. Tam vím, že jsem si vzal komiksy Enki Bilala, kde měl takový prostě betonový, prostě fantastický, brutalistní záležitosti a to jsem ukazoval těm grafikům, jakože takhle nějak bych si představoval, aby to vypadalo. Opravdu to mělo mít feeling takových jako armádních záležitostí, ale armáda spíš taková jako zase z druhé světové války. Takže tam byly prostě jako když se dělali nějaký obraný turety, tak to byly prostě pytle s pískem kolem toho a opravdu taková jako těžká technika, jako velké vlastenecké války a tak, futuristické zároveň. Tam jsem vlastně poprvé zjistil, že neumím moc pracovat s lidma, protože tehdy v Altaru bylo spousta různých grafiků o různém stupni kreativity, nebo jak bych to řekl. Byli lidi, kterým jsem řekl, vzal jsem hodinky svoje, dal jsem je na stůl a řekl, takhle vypadá design americké strany, potřebuju, aby udělal prostě lehký vozítko, těžký vozítko a tyhle ty budovy. A ten člověk vlastně z tohohle pochytil ten feeling a pak pracoval sám.
Konkrétně třeba Honza Krátký, ten je autorem všech budov v Original War a vlastně modeloval je a zároveň i vymýšlel. Já jsem to jenom jako lehce korigoval. No a pak byli lidi, když jsem jim musel přesně nakreslit, oni udělali model v Maxku. Já jsem si musel sednout a říct, tak super, ale tady tuhle tu trubku ohni o 45 stupňů nahoru. A ten člověk řekl, nahoru? Já jsem řekl, nahoru. Ohnul a jsem řekl, super. A tu trubku na druhé straně ohni stejným způsobem nahoru. Opravdu bylo jako zajímavý, jakým způsobem pracovat s různýma lidma. A zjistil jsem, že to neumím, že jako vlastně neumím tímhle způsobem jako vést lidi. A, jo, na což jsem vlastně, jako více to ukázalo potom na UFU, ale to je jako další věc. No a třetí strana, která se dělala, to byli ti Arabové a tam ten design byl, protože Arabové byli vlastně žoldáci, kteří se dostali do té minulosti, a tam design těch vozítek a těch budov byl zhruba vymyšlený jako, že když se nějaký motorkářský gang dostane do minulosti a užívá si to tam. Takže tam měli prostě lepky těch mamutů a těch prostě šavluzubých tigrů a opravdu ty vozítka byly takový trojkolky spíš jako čopry, než jako nějaký bojový vozítka a tak dál. Tohle kresba na českou krabici, nebo část kresby na českou krabici, kde měl být portrét toho vojáka, půlka tváře byla americká, půlka ruská. A vycházelo to z toho, co bylo ve hře, což byly intra. Kdy americký intro bylo dělaný jakoby deník toho Johna Macmillana, který jsem kreslil, ale kreslil jsem ho tehdy počítači, nebylo to ručně. Jo, bylo to něco, co tehdy umělo jakoby nahrávat postup kreslení. Takže ta americká tvář byla schválně dělaná tak, aby vypadala jako skica hodně. No a ta ruský intra byly dělaný jako ASCII grafika. Se to vlastně převádělo do textových znaků zelených, což bylo zase jako to odpovídalo té ideji, že ti Rusové jdou z nějaké té budoucnosti nebo teda současnosti, která je v té alternativní větvi. Takže tam jakoby to zobrazení je zřejmě jakoby normální. Takže tohle byla jako ta původní kresba. No a jinak tady je prostě spousta různých promo obrázků, které se vlastně dělali všecky. Nebo většina z nich jako ručně. Tohle jsou úplně první návrhy postav, jakoby charakterů. Ovečka, to ještě jako v nějaké preprodukční fázi, což se měnilo ještě jako víckrát. To jsou vlastně typy těch jednotek, jako vojáci, vědci, a v podstatě mechanici tady ti tak jako víceméně zůstali. Z toho jsem potom kreslil jakoby už konkrétní návrhy, které byly jako víc nahozený, ale byly to konkrétní návrhy těch jednotek, jak by měly vypadat ten vzhled těch jednotlivých frakcí. Tohle byl, myslím, ruský voják, ruský mechanik. Tady nějaký dvě varianty amerických vojáků. Tohle byl americký mechanik, americký vědec. Tady varianta ruského vojáka jako těžko oděnce, takový jako mnohem víc sci-fi nebo futuristická. Takový typický ruský vědec. Tohle byl ruský mechanik. A tohle byli ti Arabové v podstatě jako, nebo pořád říkáme Arabové, ale oni to byli v podstatě ti žoldáci. Nějakým způsobem varianty. Zase mechanik a vědec. Čili to byly vlastně, takhle vypadaly návrhy postaviček. Prostě tuška, akvarel a akvarelový papír. Takhle vypadaly tehdy konceptárty, který jsem dělal. V podstatě takhle nahozený. Stejně ty postavičky jsou tak malý, že tohle vlastně víceméně stačilo. Tehdy se nedělaly konceptárty, že by se přesně rozkreslovala postava z boku, ze předu, z různých těch jako pohledů. A tohle nám víceméně stačilo. Neuvědomuju si, jestli jsme to tehdy skenovali pro ty grafiky, nebo jestli si prostě vzali ten obrázek a postavili si ho vedle monitoru a podle toho to dělali. Ale byla tohle taková punková doba trošku. No a takhle vypadá Ksicht Editor. Tohle nevím, jestli bylo někde zveřejněný, ale tohle jsou komponenty do Ksicht Editoru, což byl vlastně editor, který generoval obličeje, kdy jsem zase všechny ty věci kreslil tímhle způsobem ručně, takovým frankensteinovským stylem a skládali se prostě typy hlav a typy krků, typy úst a tak dále. Tehdy jsem to kreslil ještě trošku víc
kartunově, než to nakonec je v té hře. Tam se to ještě potom ze Photoshopu uhlazovalo malinko. No, čili to jsou prostě spousty a spousty různých typů vlasů, tváří a tak dále. To bylo založeno na tom, že vlastně všechny musí být kompatibilní navzájem, a aby se to dalo generovat. A byl trošku oříšek to doladit, protože to se pak vlastně jenom posouvaly ty komponenty, aby opravdu všechno, co se vygeneruje, vypadalo jakž takž dobře, což ne úplně vždy se podařilo. Takže to je prostě hromady a hromady. Jo, tohle byly ti šejkové, to je nějaký těžko oděnci. Hlavní postavy se skládaly z komponent tady těchhle, toho ksicht editoru, respektive jsem je navrhnul a rozkreslil do těch jednotlivých komponent, tak abych je zase mohl v tom ksicht editoru poskládat do té jejich podoby, a ty komponenty se potom samozřejmě použily pro generování těch dalších random obličejů. Tohle byli opičáci, kteří se taky generovali. Ti fungovali nejlíp asi. Jo. Takže tak. No a tohle už jsou potom víceméně nějaký, jo, tady jsem vlastně, takhle vypadala síť na ksicht editor. Podle toho jsem potom kreslil ty jednotlivé komponenty. A tohle jsou skalní kresby do intra. Do intra k Original War. Tak. A pak tady k ovečku mám hromadu obrázků, které se použily, kdy v určité fázi bylo potřeba předvést ten příběh, a teď už se neuvědomuji, jestli to bylo nějakým investorům, nebo to bylo na nějakým herním veletrhu, ale udělalo se prostě video, který jakoby vysvětlilo příběh Original War tady s těmahle ilustracema, což byly tady tyhle ty kresby na A3, vlastně pastelky a akvarel. Bylo potřeba to udělat docela rychle, takže to je takový jako hodně nahozený. A vlastně to takový v podstatě storyboard, který vypráví ten příběh. Tady máme Sybarit. Tady jsou Američani, první člověk ve vesmíru v nějaké té alternativní větvi té budoucnosti. Jo, to jsou Třetí hory, takový variace na Zdeňka Buriana. Tady jsou Američani s Eonem, se strojem času. Podoba Eonu se vlastně taky měnila, tam někde mám jako původní verzi, ale nakonec jsem to vymyslel tak, že to je úplně taková hladká, jednoduchá záležitost toho mimozemské technologie. To je zásilka ve Třetí horách. Prostě doba, kdy koncepty a vlastně tyhle ty reklamní obrázky se kreslily pastelkama a vodovkama na papír. To je testování Eonu. Design Eonu. Potom, když tady postavili sochu na náměstí Svobody v Brně, tak jsem si říkal, ano, právně. Tady je původní verze Eonu, kdy byla taková jako mnohem ornamentálnější. No, z toho jsme upustili. Některý se mi líbí. Jako některý si myslím, že jsou ještě i dnes, jako, že mají atmosféru nějakou.
A některé jsou až moc vlastně karikaturní trošku. Ono tohle vznikalo hodně narychlo, ty věci. Jo, zrovna tady tahle ta sada těch ilustrací, takže já k ním mám spíš jako nostalgický vztah, než že bych si říkal, tyjo, tohle se mi povedlo, nebo tohle bylo jako strašně super. Ovečko v podstatě tehdy úplně zapadlo, protože tam vlastně selhal distributor na několika rovinách, který ten projekt úplně pohřbil a vlastně se to nikde neobjevilo. Mělo to v podstatě nulovou propagaci a vlastně nikdo moc o tom nevěděl. Paradoxně 20 let, nebo jako víc než 20 let po vydání Ovečka, to má opravdu zarytou komunitu fanoušků, kteří neustále jako dodnes udržují tady tu hru živou a vznikají prostě peče a lidi si jako generují vlastní mise a jsou opravdu jako velmi zapálená skupina nebo několik skupin fanoušků různě po světě, kteří dodnes prostě Ovečko hrajou a je to pro ně strašně kultovní záležitost. Což je úžasný. Ale tehdy to byl jakoby spíš dost neúspěch prodejní. A uvažovalo se, co se bude dělat dál a padlo rozhodnutí, že se bude dělat UFO. UFO vzniklo v podstatě jako zakázka. Byla to hra, která už byla nějakým způsobem rozpracovaná, mnohem méně, než jsme mysleli, že je, jak se nakonec ukázalo. A kvůli nějakým autorským právům to připadlo vlastně firmě, která to předala nám, ať tu hru dokončíme. Mám pocit, že ne úplně všichni z tohohle byli nadšení, protože vlastně jsme chtěli dělat vlastní projekty nebo vlastní hry a tohle bylo jakoby zadání prostě dokončit tu hru. I když jsme si potom samozřejmě překopali do velké míry podle sebe, tak pořád na nějaké úrovni jsme se snažili udržet trošku aspoň jako nějaký feeling nebo ducha těch původních XCOMů, aspoň jako velmi třeba náznakově. Vznik UFA znamenal jako další rozšíření týmu trošku, pokud si dobře vzpomínám. A třetí stěhování Altaru, kdy z bytu ve Vile paní Svobodové jsme se stěhovali do celé vily, asi o 4 ulice dál. A je to ten dům, který se později objevoval v různých propagačních materiálech Altaru, který vlastně Altar měl celý obsazený. Tam vznikalo UFO a UFO si myslím, že bylo docela rychle hotový, že to byl projekt tak jako na rok nebo možná malinko víc. Já v té době jsem dělal diplomku, myslím si. Protože ještě vlastně, když se vrátím k Ovečku, tak já jsem studoval architekturu tady brněnskou a tam vlastně po bakalářské zkoušce člověk musí absolvovat roční praxi povinnou. Což je normálně jako zaměstnání v nějaké architektonické kanceláři. A ono se to krylo s dobou, kdy se dokončovalo Ovečko. Takže já jsem normálně chodil do práce, kde jsem byl prostě jako student, stážista, architekt. A odpoledne jsem chodil do Altaru nadávat lidem, že špatně ohýbají trubky na autíčkách. Tímhle způsobem to fungovalo a na UFU už jsem zase dělal, si myslím, víceméně full time. Pak jsem vlastně po vzájemné dohodě odešel z Altaru zkoušet jiné věci, což zkouším dodnes. A na dalších projektech jsem pracoval potom víceméně jako externě, jako koncept artista. Jeden z pracovních názvů UFA byl Dreamland. Myšlenka za tím designem byla, nebo ten za tím příběhem UFA, byla o tom, že mimozemšťani napadnou Zemi a snaží se ji terraformovat na nějaký svůj vlastní habitat. To znamená, že pokrývají Zemi biomasou, takovou opravdu jako mutantní organickou strukturou a postupně se mění i vlastně fauna Země, jakože normální zvířata postupně mutují a stávají se z nich takový jako podivný, prostě napůl zombí, napůl věci prorostlý tou houbovitou organickou strukturou. A podle toho jsme vlastně designovali
designovali tyhle ty věci, které jako hráč potkáváš v těch ulicích. A zároveň tam byli ti vlastní ufoni s tou svojí technologií, která byla, když už teda to terraformují na nějakou tu biomasu, tak i ta technologie těch mimozemšťanů byla vlastně prorostlá nějakou organickou strukturou. Takže tady je hromady všech možných návrhů. Tohle byl nějaký prostě storyboard. A je tady prostě strašná spousta kresbiček neroztříděných. Tohle bylo to UFO. Tohle byl jeden z návrhů. Takové vlastně tomu jsme říkali brukev, tady tomuhle. Prostě taková drůza z těch těl prorostla nějakýma kořenama. Takhle vlastně vypadaly, takhle opravdu vypadaly v podstatě koncepty, které jsem dával potom jakoby grafikům nebo modelářům. Ti z toho dělali přímo modely do hry, takže ty věci byly hodně, hodně vágně nahozený. A no, to jsou různě jako objekty vybavení těch lidských věcí, tady technologie aliení. Takhle prostě hromady a hromady tady těchto kresbiček. Některý se nepoužili, některý se v té hře objevili. A to jsou vlastně ti mutantní tvorové. Ano, Alien Pulse Rifle. Což byla věc prorostlá tady takovouto černou biomasou, která... To jsem chtěl, aby to vypadalo trošku jak pijavice, aby to bylo opravdu takový jako nepříjemný. Alieni plazma kanon, ten zase vypadal trošku jako krabí nebo hmyzí krumíře nějakým způsobem. No a prostě hromady mutantů a několik verzí a velikostí alieních lodí, které byly vymyšleny tak, že se vlastně skládají na sebe, že to je vždycky ta malá loď, která má nějakou nástavbu kolem a ten větší koráb má zase ještě větší nástavbu kolem, ale že ten střed v podstatě zůstává. Jo, tady krabí auto. Myslím si, že tyhle věci, většina z nich se nikde neobjevila. To jsou opravdu jako pracovní skici. No, některé byly fakt divný. A tady návrh Aliena. Alieni měli tu zbroj taky z té černé pijavicové biomasy. Tady návrh zmutovaného domu. Už ti alieni používali svoje embrya kvůli něčemu a už si teda nespomenu kvůli čemu. Myslím si, že to byly nějaké psionické schopnosti. No, tady zase hromady a hromady. Kresbiček. No, spousty z nich, takhle vznikají prostě koncepty. Hledání tvaru. Na to, jak rychle to UFO bylo hotové, k němu vlastně vzniklo mnohem víc konceptů, než k ovéčku. Ano, takhle vypadá práce koncept artisty. Vlastně za každým finálním návrhem jsou prostě štosy tady těchto náčrtků a skic.
A tohle myslím k Vižnu. Tyhle věci patřily k Vižnu. Tohle byl storyboard pro jednu verzi intra k UFU, kde jsme vymýšleli, že by tam byly vlastně jenom siluety postavy ve tmě, kde se baví o tom, co se děje na povrchu. Tady nějaký první návrhy krabic. Pak už jsme vymýšleli, co všechno by se tam dalo ještě mutovat. Když je všechno zmutovaný, tak jako zmutovaná popelnice. Tohle byl nějaký storyboard, tuším, k tomu intru. No, čili asi tak. Složka finál. Doufám, že obsahuje finální věci. Jo. Takže takhle potom vypadaly moje finální návrhy. Dá se kreslený na průhledný papír tuškou. Ne, až tak úplně přesně. A tady tohle všechno, to prostě tak nějak zkoušel, dokud ti to nesedělo, nebo měl se nějakou inspiraci? V podstatě jo. V podstatě jsem si vytyčil, jak bude vypadat ten design, kdy vlastně nejvíc jsem paradoxně tápal u těch lidských technologií, protože já nejsem fanoušek takový, jak spousta lidí jsou fanoušci na zbraně a na vojenskou techniku, tak mě to až tak moc nikdy neříkalo. Spíš mě bylo vymýšlet tady tyhle ty věci prorostlý tou biomasou nebo nějaký tady ty podivný hmyzí technologie. Ale v zásadě jo, v zásadě. Zkoušel jsem, dokud to něco, dokud jsem neměl pocit, že to do té hry sedí. Myslím, že jsem měl víceméně úplně volnou ruku tady v tomhle. Tohle byly nějaké lidské psionické zbraně. No prostě štosy návrhů. Tady návrh zase toho těch alienních technologií. Jo, tady prostě lidi používající ty alienní technologie. A samozřejmě všelijaký ty prostě těžký zbroje a podobné záležitosti. Rychle projedu, to jsou nějaké jenom vlastně uniformy. No a jenom tak, i když ono teďka už je to možná jinak od té doby, co ty jsi to dělal, ale jak vlastně jako takhle probíhá práce toho koncept artisty, protože to se tak jako těžko specifikuje, ne? Jako na nějakou hodinovku. Těžko. No, ono to nejde ani moc jakoby na hodinovku. Já nevím, jak to probíhá dnes. Já jsem v herním průmyslu nedělal spoustu let a naposledy jsem dělal nějaký koncept arty
pro Moskou Rhapsody tehdy, což byla hra, která taky, jako, myslím si, skončila. Nevyšla. No. A tam jsem si počítal hodinovku, myslím si. Ale jak dlouho se nepohybuju už v tom oboru, takže nevím, jak to dneska je. A myslím si, že tady s tímhle už, tohle už musí být z dnešního pohledu směšný. Jo, jako prostě koncepty tady na papírcích, které dávají hodně velkou volnost těm vlastním grafikům, že dneska už ta práce vypadá jinak, že dneska už je to opravdu spíš jako hodně přesně zadaná práce a každý ví, co má dělat. Tohle byl pořád, si myslím, dost velký punk tím, jak to vznikalo. To je prostě taková práce, že někdy se ti podaří hnedka na poprvé střelit něco parádního a někdy to trvá najít, že jo? Ale zároveň ta hra potřebuje, aby ty na to měl ten čas. A tak vždycky, jako jestli nějaké deadliny byly, jakože to třeba máš na to týden. Byly milestony. Tehdy to fungovalo na milestonech. Prostě odevzdávalo se investorovi vždycky po určitým čase, jo, nějaká jako předem definovaný objem práce hotovej. A do toho byly tady tyhle ty věci, ale nezažil jsem tehdy, že bych já jako koncept artista nestíhal ty grafiky, bylo to naopak. Jo, spíš ta práce trvala z logiky věci těm lidem, kteří to opravdu jako modelují a zapojují. Jo, takže vždycky jsem byl nějakým způsobem v předstihu. A já si myslím, že ono se to nedá brát tak, jako že člověk čeká na nějakou inspiraci, která ho osvítí, a když se mu nedaří, tak prostě jako vlastně se sedí a užírá se a tak. Tohle je, musí se to brát opravdu jako práce. Jako, a naučit se ty věci vymýšlet způsobem, kterým jdou vymyslet, a ne jako týden čekat, až ho prostě osvítí geniální inspirace a udělá prostě jeden návrh. Takhle ta práce nefunguje v herním průmyslu. Myslím. Říkám, vypadl jsem z toho už na velice dlouhou dobu. Tohle jsou konceptárty prostředí, které se, myslím, nikdy neobjevily nebo nebyly publikovány, pokud vím. No a takhle já jsem rozkresloval v podstatě všechny návrhy interiéru v UFU. Vždycky to byl prostě takovýhle záběr na místnost, kde byl kus podlahy, dvě zdi nebo tři zdi a popisky. Tohle byl kontrol centrum lidský. Tady byly kvotars, kde byly vybavení jako fotbálek a automat na kafe a ping-pong a takovýhle věci. Vlastně nevím, co z toho všeho se reálně dostalo do hry. Tohle byla střelnice a celé to bylo v podzemí. Nějakým způsobem, pokud si dobře pamatuju, jo, že to zadání bylo, že ty věci jsou v podzemí. To jsou nějaké alieni technologie v laboratořích. A tohle byly interiéry alieních lodí, kde engine room, jeden z návrhů engine roomu, že tam jsou nějaký zcela indiferentní energetický paprsky, všechno to pokrytý zase tou biomasou a že ta technologie je prostě nelidská, podivná. Kontrolní centrum UFA, kde měl být hologram té lodi přímo. Engine room lidský, kde je prostě tady engine. A tady, jo, tohle si myslím, že to byly alieni technologie. Vchod do UFA, že se řešil nějakým teleportem. A tady jsem potom už vymýšlel vyloženě jako divoký věci, že Link Quarters, že to je nějaký prostě podivný hmyzák, který má na sobě napojený ty alieny. Takovým zase prostě hmyzím způsobem. Alieni laboratoř s kostrami nebohých vzorků. Tohle bylo moc pěkný, to byla místnost nazvaná Unknown, která má jako neznámý účel, tam měla být celá černá.
případně ta se tam měla vznášet nějaká jako takováhle krychle. Engine room, jedna z variant, zase stěny pokrytý biomasou a vznášel se tam nějaký jako zárodek ten, té lodi, protože ti alieni tam zacházeli s embryema. Tady měly být vlastně ty vzorky těch lidí zase zatavený v nějakých takových jako organických krystalech. Spousta těch, i když ty věci byly jakoby uzavřená místnost, tak jsem vymýšlel, že budou různý průhledy, kam si to člověk nemůže projít, ale udělá to takový jako dojem prostoru, že sice se můžeš pohybovat jenom po té lávce, ale ta místnost měla jakože pokračovat někam do hloubky. Tady prostě spousty různých návrhů. Jo, tady místnost na vzorky ještě divočejší, kde ty lidský těla by byly nabudený na takových jako takových zase hmyzích spárech. To je samozřejmě klasická místnost na vzorky, to, co známe ze všech filmů. Místnost na pěstování mycelia. Nějakou prostě... Zase tam se mi líbil ten kontrast, že tohle jsou takové ty černé struktury jako pijavice a tohle byla taková jako bílá mléčná tekutina. Opět engine room, jedna varianta s tím embryem té lodi. A prostě desítky a desítky dalších návrhů těch místností. To byl jako klasický ubikace lidský. Výtah. No a toto byly potom návrhy. Toto je, myslím si, už pro UFO Aftershock nebo Afterlight, což bylo to druhý až třetí UFO, kde byl Alien Harvester, což byla zase nějaká mechanická struktura, v které bylo to aliení embryo, který to ovládalo. Tam jako ta myšlenka, jestli se dobře pamatuju, bylo, že ty aliení embrya mají opravdu nějaké ty psionické schopnosti a můžou ovládat ty stroje. A toto byl nějaký prostě mateřský hmyzák. Na UFO Aftershock a Afterlight už jsem pracoval jako externista, takže si úplně neuvědomuji, jaký tam byl ten příběh, ale myslím si, že se to odehrávalo v době, kdy ta země už je pokrytá tou biomasou a už tam bují nějaký úplně jiný formy života. A toto byly návrhy kosmických lodí alieni. Jak jsem říkal, vždycky ta původní malá loď je uprostřed a na ní se nabalují jako další struktury, všechno to prorostlí zase tou černou biomasou. Tohle byla kresba, která se potom použila pro render na krabice UFO. Zase klasický šedivák alien, obrostlej tou organickou biomasou. A další návrhy. Když jsi teďka zmínil tu krabici, tak můžeš říct, jako jak velký vy jste měli vliv na to, jak ty krabice budou vypadat po světě, nebo kde všude jste je navrhovali vy a kde už... Nevím to přesně. To ti řeknou jiní lidi, ale vím, že určitě u UFA jsme si nějaký krabice dělali sami. Stejně jako u OVčka jsme tu českou krabice dělali sami, ale vím, že jako v jiných zemích se to potom distribuovalo, konkrétně OVčko s tou krabicí, s takovou tou zelenošedou, v podstatě skoro komiksovou, která fungovala líp, podle mě. A na to jsme neměli žádný vliv. A takhle to patřilo. Opět mutanti. Mutanti z UFA. A to je návrh toho, jak ta země mohla vypadat pokrytá tou biomasou. Opět další mutanti. To byly, tam zase jako ten koncept byl, že ty lidský těla jsou jako pohlcený nějak těma mutujícíma tvorama a vlastně jsou využívaný jenom jako nějaký základ pro nějakou další nervovou soustavu a tak dále. Což jsou věci, které v té hře v podstatě dost zanikaly, si myslím, nakonec.
Jako jo, no, to, jak jsi ukazoval toho lítajícího, tak to si uvědomuju, jakože přesně vím, co to bylo za nepřítele, ale ty ale vůbec si neuvědomuju, že by z něho trčel člověk. No. A myslím, že trčel, myslím, že tam byl. Jo, jo, asi jo, protože on měl takový ocásek, ale nikdy jsem nad tím nějak nepřemýšlel, že je to vlastně lidské tělo. No. Tady návrh té lodi, kde jsem si jako rozpočítával metry, kolik to zabere. Tak opět větší loď. To je nějaký jako úplně první zběsilý návrhy, jak mohly vypadat určití mutanti. Tady vlastně nějaký zombie houby. Tohle byly nějaký první skici, myslím si, že to bylo to UFO Aftershock nebo Afterlight, nějaký ty další alienní technologie. To je zase spíš hledání toho konceptu nebo hledání tvaru těch věcí. Alienní lodě. Organická alienní zbroj. Létající alienní zbroj. No a tady je vidět, že mě vlastně hodně bavily tady ty organický a v podstatě hodně divoký návrhy, ale když jsem měl udělat futuristický návrh zbraně, tak to je spíš rozpačitý trošku. Že je vlastně na tom vidět, že nejsem až tak moc fanda do těch zbraní. No, to už asi jenom tak v rychlosti. Jak to tady máš tak roztežené v těch návrzích, tak možná nějaký remaster, kdyby to mělo. Přece jenom v té době to vlastně docela trpělo tím, že si ty věci úplně uvědomuju, jak je tady vytahuješ, ale byly tam takové jako někdy dost zjednodušené, že jo? No, na základě toho, že ta grafika tehdy jako musela být nějak, aby to ten počítač utáhl vůbec. Já si ve skutečnosti myslím, když o tom takhle mluvíš, že to je chyba koncept artu, že to je chyba moje. Že pokud děláš koncept art do hry, tak nejde o to udělat skvělý obrázek nebo mít úplně skvělou věc, kterou si dáš do portfolia, abys ohromil ostatní, jaký jsi dobrý. Ale ty věci musí být funkční. Takže pokud děláš hru, kdy postavičky jsou na obrazovce takhle mrňavý, tak nemá smysl vymýšlet tyhle ty prostě promakaný návrhy, ale musí to být funkční v tom výsledku, kterým je ta hra. Takže tohle všechno je v podstatě jakoby zbytečná námaha, která nepomůže té hře v důsledku, pokud se prostě nebudou publikovat jako hromady koncept artů, jako podívejte, jak máme skvělý koncept artisty. Takže s odstupem času já to beru jako víceméně svoji chybu a správně by to mělo být, že bych se měl mnohem víc soustředit na to, jak ta věc bude vypadat finálně a podle toho dělat ty koncept arty, než dělat prostě nějaký jako promakaný koncept art a pak jakože hold to nějak v té hře prostě bude vypadat. Po UFO Aftermath následovalo UFO Aftershock. Já jsem vlastně po Aftermath odešel z Altaru, ale na těch dalších dvou UFech jsem dělal jako jeden z koncept artistů, že tehdy si to už vlastně navrhoval Finder, Radim Pech sám v podstatě. A já jsem tam dělal vlastně jednu jako menší sekci a to byli kultisti. No a Aftershock byl, že už ta země je terraformovaná nějakým způsobem na tu alienní technologii a vzniká tam frakce kultisti, což jsou vlastně lidi, kteří to přijali,
tady tu biomasu a snaží se s tím koexistovat a uctívají to nějakým v podstatě skoro náboženským způsobem na zbytcích té civilizace a nechávají sami sebe vlastně prorůst tady touhle mutantní vlastně mimozemskou strukturou. Takže tohle byly první návrhy těch staveb, které měly být opravdu jakoby ze zbytků té civilizace a zároveň nějakým způsobem trochu religiózní. Takže to byly opravdu takový první skici těch věcí, včetně nějakých detailů a soch. A s tím, že to celé by stálo na nějaké té biomase a jenom jako taková napůl rafinérie, napůl obytný habitaty a napůl opravdu nějaký takový jako totalitární nebo skoro až náboženský motivy. Myslím si, že z tohohle se tam nic nedostalo, že to byly opravdu, tohle jsou opravdu jenom jako předběžný skici. A nebo jak jsem říkal, doba, kdy se dělali koncepty na balící papír černou pastelku. Jo, to je dokonce uhlem nebo rutkou nebo něčím takovým. Jo, tady ještě nějaký legrační vozítko z UFO. Tohle byly ještě návrhy k prvnímu UFO. Armor z těch černých pijavic. Tohle jsou na šedivém papíře akvarely a pastelky. Což samozřejmě dneska jakýmkoliv tabletu a tak je to nepoměrně rychlejší a efektivnější, ale tohle byly opravdu jako dřevní doby. A tohle byl návrh těch vlastně toho habitatu těch kultistů, který se rozkládá přímo na té biomase. Že to je opravdu ze zbytků takový post-apo. Návrhy kultistů pak vypadaly podobně. Tohle, myslím, zase byly tři typy vojáků nebo zbrojí, lehká, střední, těžká. A tohle jsou prostě různý první skici, jak ty věci mohly vypadat, když na sebe nechají působit tu biomasu a nechávají se tím prorůstat všelijak. Tohle už bylo, že už to v podstatě nejsou lidi, že už to jsou jenom takový hroudy toho mycelia nějak jako s nějakýma mechanickýma končetinama. Tohle zase bylo spíš s tou aliení technologií. Tohle byl nějaký ten základní kultista. No je takový trošku fašistický. No a takhle pak vypadaly návrhy finální. Tohle byla ta těžká zbroj, kdy to lidské tělo už je úplně prorostlý nějakou tou houbovitou strukturou a zároveň prostě jako ty mechanické vzpěry, aby to drželo pohromadě. Tohle byl, myslím, ten první kultista, jako by lehká zbroj. Protože ta země je otrávená samozřejmě, tak oni jako museli dýchat přes nějaký dýchací přístroje. A tohle je střední zbroj, kdy se vlastně začíná měnit pomalu a tam jsem ho designoval trošku jako nějakého prostě zraněného, zafačovaného prostě veterána z války nebo tak. A samozřejmě už má prostě ty podpůrné mechanické záležitosti. Tak v době, kdy se dodělávalo UFO Aftermath, se zvolna začalo dělat na dalších projektech, které už byly přímo naše vlastní projekty, respektive Vláďovy projekty, a to byl Vision a Valhalla. Na Valhalle já jsem v podstatě nic moc nedělal a vlastně ani nevím, v jaké fázi nebo do jaké fáze se to dostalo. A dělal jsem ale návrhy pro Vision.
Vision měla být, mělo být RPGčko s velkým důrazem na příběh a na postavy konkrétní předdefinovaný. A dostalo se to do nějaké vlastně fáze, kdy byly hotové koncepty, nějaký první koncepty, které spočítalo se, že se asi budou ještě nějakým způsobem měnit. A myslím si, že technologický demo existovalo nějakým způsobem, že prostě krajina, kde chodili postavičky a něco dělali. A dál si myslím, že se to nedostalo. Nicméně vznikla nějaké množství konceptů, z nichž některý, asi všechny byly už někde prezentovaný, ale konkrétně tohle si myslím, že ještě nikde nebylo, což je storyboard k intru. Vision měl velký důraz na příběh a šlo tam o cestování časem. Byla to fantasy, kde mělo jít o nějaký vlastně skoky v čase, což se ale ukazovalo až někdy v průběhu toho hraní nebo v průběhu toho příběhu. Takže tohle byl vyloženě prostě úvodní scéna k nějakému intru, čili tohle byl storyboard, takový víceméně jenom atmosférický, s nějakou bitvou, kde jsou napadení nějaká karavana vozů a malej kluk se tam krčí pod jedním vozem schovaný, vidí tu bitvu, přicházejí postavy v nějakých kožešinách s rohama a ta jedna se nad ním sklání a oni vidí jenom jako siluetu, objeví se ale v nějakým záblesku tajemná postava v plášti, která zabije tu jednu postavu s rohama a začnou spolu bojovat. Všechno je to vlastně z pohledu toho malého kluka, který se krčí pod tím vozem. Zásadní bylo, že všem těm postavám není vidět do tváře, až tady vlastně se ukáže, že to je žena s dlouhýma blondětýma vlasama. Vlastně to bylo atmosférický intro, kdy nakonec toho kluka tam si pro něj přijde další postava. Zásadně bylo, že žádná z těch postav nebylo vidět do obličeje v tom intru. Končí to tím, že ten hlavní hrdina se probere a že to byl prostě sen nebo vzpomínka. A jak tam šlo o nějaký ty cesty časem, tak některé ty postavy v tom intru byly vlastně jedna postava, jestli si to dobře pamatuju. Některá z těch postav byla možná ten hlavní hrdina přímo. Těžko říct. No a k Visionu vlastně vznikly tady tyhle ty koncepty. Tohle byly vlastně jenom úplně první návrhy postavy, jenom aby se na tom vyzkoušela animace a modelování těch postav. Nějaká část toho děje se odehrávala v klášteře, kde vyrůstá ten hlavní hrdina a tohle jsou vlastně nějací obyvatelé toho kláštera. Bylo tam několik postav, který ho učí a podle toho vlastně, která z těch postav ho učí, tak takovou tu cestu těch schopností si pak ten hráč vybere. Čili tohle byly nějací prostě různí představení toho kláštera. Tohle byl nějaký mystik, tohle byl něco jako zloděj. Tady jsou prostě oděvy a nějaký monstrance těch lidí v tom klášteře. Tam jsem měl vlastně taky víceméně volnou ruku. Tady jsem měl úplně volnou ruku, kdy mě prostě vláďa řekl, vymýšlej úplně cokoliv a my to tam jako zapojíme. Takže tohle měl být nějaký strážce průchodu někam. Taková podivná bytost. Tohle jsou takový axolotlové. Tohle byly skřeti. Z nějaké říše, kterou jsem vymýšlel, že by byly trošku jako nějací jeho američtí indiáni, malinko. No tohle byly konkrétní postavy k Visionu.
Když jsem měl zase zadaný charakter, co to má být za postavu, a vymýšlel jsem si různý stylizace. Některé byly úplně mimo, že tam nepasovaly, ale tohle prostě byly vlastně první. První návrhy. Myslím si, že tohle byla dvě varianty téže postavy, takže z tohohle je vidět, jak hodně se to vlastně lišilo. Tak. Tohle měl být nějaký hlavní padouch, jestli si to dobře pamatuju, nějaký démon. Tohle byl hlavní hrdina. Myslím, že Cedric. Tahle kresba vznikla úplně ještě dřív, než jsem cokoliv věděl o příběhu toho Visionu. Takže tehdy to vznikalo konkrétně, tyhle ty koncepty k Visionu, hodně volně. Tam jsem měl jako hodně volnou ruku. A tohle je tatáž postava, si myslím. Jestli si to dobře pamatuju, že tam šlo o ty cesty časem, takže nejdřív tě tady on učí jako nějaký tvůj mentor a pak se dostaneš do nějaké minulosti, kde ho potkáš za mlada, kde on tě nezná a je to nějaký takový support charakter. Tak Visionu ještě vznikl tady tenhle ten koncept toho kláštera vlastního, kde se to celý odehrává, nebo kde se odehrává nějaká ta první část té hry, kde jsme dolaďovali co, kde, v které části bude. Tady byly nějaké původní jeskyně, kde něco děláš, tady byla nějaká svatyně, kde sídlí ten mystik, tady byly zahrady, kudy protéká vodopád, tady tohle byl nějaký dvůr, kde můžeš trénovat boj a tak dále. Tady byl ten vlastní budova toho kláštera. Trošku takový jméno Růže, ale nebo spíš mix všeho možného. Jména Růže, Mont Saint-Michel, řeckých skalních klášterů a tak dál. Opět kreslený pastelkama na tady tenhle ten papír. Já jsem odešel z altaru po dokončení UFA Aftermath. A bylo to proto, že jsem došel k tomu postupem času, že počítačové hry nejsou to, co bych chtěl dělat. A neodcházelo se mi nějak lehce, protože samozřejmě byli tam skvělí lidi a ta práce mě strašně bavila. I když samozřejmě, když se dodělávají ty věci, tak to jakoby potom už z toho lezou pozdě všichni. Ale měl jsem opravdu jako pocit, že bych nechtěl celý život dělat počítačové hry a že bych v té chvíli chtěl zkusit něco nového. Já jsem měl vystudovanou architekturu a už jsem začal mít nějaké zakázky mimo altar na ilustrace a knižní obálky. Rozjížděl jsem s Tomášem Prokupkem komiksový časopis. Chtěl jsem víc dělat komiksy a zjistil jsem, že nemám, že by se to trošku mlátilo, tady tahle práce, a že bych se chtěl zkusit živit sám vlastně na vlastní, na volné noze. A my jsme z altaru tehdy odešli takhle tři, vlastně já a Honza Krátký, a David Spáčil, který už tehdy tam dělal víceméně externistu. A založili jsme si grafické studio Kabinet, který jako dnes už taky nefunguje, nebo spíš tuhle značku má pořád ještě Honza Krátký a dělá pod tím grafiku. A vlastně jsme dělali hodně jiné věci, od videoklipů přes nějaký jako návrhy, design, nebo grafický design, ilustrace a tak dál. Já jsem se potom profiloval hodně spíš na ilustrace a komiksy, čím se živím vlastně doteď. Sem tam jsem ještě dělal jako externista, ze začátku hodně pro altar, takže jsem dělal na Aftershocku a myslím jenom několik málo návrhů na UFO Afterlight, jako 2-3. A myslím si, že Vision ještě vlastně přetekl do té doby, kdy už jsem v altaru nedělal, takže jako nějaké věci jsem dělal pro Vision i v době, kdy jsem už tam nepracoval. A potom jenom velice sporadicky dělal jsem na Moscow Rhapsody návrhy,
nebo vlastně jako jeden z koncept artistů, pravděpodobně taky externě. Dělal jsem návrhy pro nějaký mobilní hry tehdy, ale vždycky to byla spíš jenom jednorázová záležitost. Takže z toho oboru jsem vypadl už před dávnou dobou a myslím si, že i jako koncept artista už zdaleka nemám ten skill, abych byl schopný nějakým způsobem se uživit dneska v herním průmyslu. Protože to už se dělají ty věci úplně jinak. Zásadní bylo, že vlastně já počítačové hry jsem měl vždycky rád, ale ne až tak, abych měl pocit, že s tím chci spojit nějakou svou profesní dráhu. A dost o tom vypovídá třeba to, že já jsem ve skutečnosti nikdy nedohrál žádnou hru Altaru. A některý jsem nikdy nehrál. Já jsem nikdy nehrál Original War, nikdy jsem nehrál UFO. Protože viděl jsem to každý den v tom Altaru, řešili jsme tam grafické věci, řešil jsem věci s programátorama, jakým způsobem to tam vypadá, ale mně to vlastně stačilo a neměl jsem žádnou jakoby potřebu si tu hru zahrát. A i tohle byl jeden z důvodů, proč jsem došel k tomu, že ano, já ty hry vlastně až tak neprožívám, abych vlastně celý život dělal jenom hry. V současné době dělám ilustrace a komiksy. Co se týče komiksů, tak tím se člověk neuživí, ale vydáváme už v podstatě přes 20 let s Tomášem Prokupkem komiksový časopis ArcH, který nějakým způsobem funguje a dává prostor současným komiksovým autorům. Aspoň teda doufám. No a jinak z poslední doby teď zrovna pracuju na autorské knížce pro Albatros, která by měla být o architektuře, obrázková knížka o nepostavených stavbách. Já jsem tady tohle už dělal kdysi pro časopis R21, kdy to byla série nepostavených staveb jako tuzemských. A teď by to měla být knížka, takovej vlastně katalog nepostavených a utopických projektů světových. Tak to je teď věc, na které teď zrovna v téhle chvíli pracuju. Mám to tady rozdělený. Díky moc za tvůj čas a za to, že jste ukázal velkou část své tvorby pro Altar. Rádo se stalo.